Takže nazvali všichni titul další epizodu našeho singleplayerového let's play a chtěl jsem mezi záznamama, že něco natěžím. Natěžil jsem, samozřejmě. Dojdu dom, úplně luxusní, že dám všechno smeltit. Konec konců to se pokud vím ještě smeltí bez tak teďka. Jo, ještě furt se toho smeltí. Mám toho i dost, dokonce máme i pětkrát shiny metal, který jsme do teďka neměli. Jdu všechno odníst do čestek. Ještě vidíte ten sloupek teďka, teď už jsou upgradeovaný. Dojdu sem a teďka za mnou boom creeper akorát. Lag jak něco, všechny tahle. A tahle stan nevím jestli přežila, ale myslím, že jsem mu upgradeoval i tak. Ne, i tahle sta nepřežila. Všechny čestky kompletně v háji. Většina věcí zhořela díky naší úžasné lávě, kterou tady máme. Už jsem stihl i nějaký to uhlí semka už natahat. Oreček teda zrovna dvakrát moc nemáme. Proto se tam teďka díky bohu smeltí všechno. Z toho něco bude. Něco málo se zachránilo z naší C-čkové česty, něco málo z přírodních a vůbec nic z lootu, protože to bylo nejblíž. Budu muset ještě dodělat ty stripy na to, protože té lávy to bylo otřesný, to tady s tím něco dělat. Ještě jsem byl pozabíjet kravičky, abych měl konečně něco jíst. A teďka tady tohle sto. Let, Kriste pane, jsem očividně ještě narazil na nějakou další věc. Tam nějaký to elektrum tady máme, takže to je dobrý. No, ukáž schválně ten let, jestli se s ním nedá něco udělat. Můžeme to rozmacerovat, že bych z toho udělal ještě něco slušného, a ne, aby to nebylo tady to otřesný. Šupstím na to. No, každopádně teďka zase budeme mít na chviličku možná postaraný o suroviny. Odhodlal jsem se teda využít těch diamantů, co máme, i jsem byl chviličku v těžbě, abych natáhl nějaký nový. A upgradeoval jsem teda kompletně všechny čestky na další stupeň. Když mi teďka dochází, že mi došlo asi sklo teda. Tady skočím ještě natěžit písek a... Jo, ještě spustil jsem produkci hmoty, kterou potřebujeme, a to ve velkým. Vesničani nevím, co se podle mě nemnoží, jsou takový furt neutrální. To je jedno. Tohle byla jedna věc, co mě naštvala teda. Mezi dílama to bylo fakt extrémní, tohle tak mě to před chvíličkou bouchlo. A to není chvílička, ono už to jsou tak 2 hodiny, ale to je jedno. Původně, když to bouchlo, tak jsem si myslel, že to vyřeším takovým tím fíglem. Takže když se vám něco nepovede a náhodou to nechcete o to přijít, co se vám třeba nepovedlo. Takže si otevřete inventář a hru zavřete křížkem a že se vlastně to neuloží a tak. A bohužel očividně tenhle bug už opravili. Takže se mi to nepovedlo a vy vidíte výsledek teda, co jsem musel udělat. Není to pěkný, vůbec ne. Nejsem spokojený. Jsem naštvaný, až to pěkný není. Ach jo, no, tak to je jedno. Jdeme k tomuhle. Kdo si jste říkal, že když dám rubber tree do sawmillu, takže je tam 33% šance na to, že nám dropne sticky resin. Což je podle mě ještě lepší, než jak jsme to dělali doteďka. Takže to využijeme a budeme to teda dělat. Takže díky za radu. Já si ji chytím. I nějaké sticky resin teda máme. Přepalování zrovna nemáme. Jinak našel jsem teda i tu jednu kapsu silveru, proto tady je teda tohle 100. Toto půjde, půjde. Sem půjde písek. A sem koho bohužel dát nemůžu, no, to je škoda. Takže každopádně šoupnu tady na to, aby se to pak upeklo. Všichni furt říkáte, co udělám kvůry, taky možnost. Získali bychom asi rychleji to, co jsem teďka všechno ztratil. Ale očividně vidíte, to v celku docela rychle nabíjí, jako zpátky. Toho zlata máme ještě dost. Máme zase další barevný kopr, no, máme to hafolno. Uvidíme, jak se to vyrobí. Teďka shiny metal, luxusní věc. Teďka jak vyrobit ten ingotek. Dobrý, stačí to usmeltit. Stačí to usmeltit.
Ale s pískem a v pulverize s metkoj. Na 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 na. Já už písek vlastně nemám. No, to je jedno. Tak jo, něco, co bychom ještě teda mohli udělat. Jo, jinak ke stejné epizodě vám asi vydám nový modpack. Tu 1.4.7. Co dělá Mates? A jo, jinak produkce juhmoty. Už mám 26 kousků. Akorát to ještě potřebuju trošičku zrychlit. Jde o to, že teďka se to nestíhá doplňovat, ten motherfabrikátor. Nebo masfabrikátor, to je jedno. Prostě tak jako tak, že žereme moc energie občas, když nám to nestíhá se doplňovat. Chudák, tady naše elektrárna to taky poznává, bohužel pro nás. Protože nám toho docela dost dochází, ani jsem nečekal, že nám toho dochází tolik. A to jenom z toho, že tam nejsme schopni doplňovat scrap. Což je podle mě důvod, že nejede tady ten prostřední. Takže co uděláme? Doděláme další Ignitious extrudery, konkrétně asi dva, a plácneme je tady. Za to uvidíme, nějak to udělám. Nějak to udělám. Možná tam uděláme tubu. No, prostě nějak. Hlavně je udělat ten Ignitious extruder. A proč vlastně potřebujeme iridium? Proč potřebujeme juhmotu? Potřebujeme z jednoho jediného prostého důvodu, a to z toho, aby jsme mohli vyrobit to ASU, který máme tak rozjetý. Jo. Dobrý. Takže jdeme se do toho pustit, ať konečně něco děláme. Vcelku mě to naštvalo, to se musí uznat. Že nám tohle bouchne za zádama a přijde to o tolik věcí. Já si skočím pro to sklo, který už by mohlo být hotový. Taky že je. Dobrý, aspoň něco pozitivního na tom všem negativním. Tady je gold, tady je iron dokonce. Tady je gold a tady je i iron. Plus taku, to se sem hodí. Rechargeable battery, redstone reception coil. Machine frame, hele, ono to umí machine frame. Jsem já to, ale borec, že jsem to naučil tu potvoru. Jedna a dva. Dobrý, to by nám ušetřilo tohle. Pneumatický servo. Dva iron ingoty, jeden redstone doprostřed. Dvě skla po stranách. Dvě. Tak. Tiny máme taky. Tak a teďka jenom pistony dva potřebuju. Doufám, tady na ně aspoň něco máme. Dáme ten iron, já jsem vlastně o tom iron zebral. Vezmeme všechny tři. I jo, i redstone o tom došel. A máme i Ignitious extrudery, oba dva, co jsme chtěli. A teď jak to teda celý udělat, aby nám to nějak sedělo? Jo, dobrý, pneumatický tuby patří zrovna k těm, co se zachránili. Hlavně, že já jsem nechcípnul, protože tohle přijít, to by si mě fakt znova kraftit nechtělo, to bych asi už udělal nový začátek série nové. Za dvě místa dost, očividně. To půjde. To by mohlo jít. A. Crescendemer. Dobrý. Pamatujte to k nám. Nevím, kterou stranou. Takhle to uvidím hnedka. Tohle to není. Tohle to taky není. Tohle to je tahle. Budíš tak, tak a tak. A teďka. Bohužel musím použít jeden z těch kávů, co jsme teďka ukradli. A teďka. Takhle. Jak jsem vám tenkrát říkal o tom, že je to vlastně univerzální.
tak měl by fungovat. Mělo by to jít, když to tady teďka to zapneme. Hi. Akorát, že chybí nám láva a voda. Teď si popravdě si nejsou jistý, ale mělo by to jít, logicky. Jeden kýbl voda, jeden kýbl láva. Dobrý, na to mám zhruba všechno. A ještě k tomu tma. Od teďka vlastně začalo to jenom tím, že já se vždycky vracím domů strašně pozdě. A občas se tady ty mobky spawnují, víte, že tady občas potkám zombíky, ale věřte mi, že creepera jsem tady fakt potkal prvně. A doufejme, že už naposled. Taký potvory nerad vidím. Je tam prázdný kýbl a vzít si odsud plný kýbl. Cool, dobrý. Takže asi jinak, takhle. A očividně to nefunguje, jak by mělo. Ono to vlastně nevyrábí vůbec. Jo, tam musí být low. A teď, když tady dáme tenhle ten, tak to půjde nebo nepůjde? Ty jsi ale zmetek nevděčný. Hle, to musím udělat pipou obyčejnou. Starý dobrý pipy taky nikdy neselžou. Tak hurá pro ně, jenom je najít. No, oni vlastně už nebudou, podle mě. Podle mě žádná pipa. A použijeme, když už tak už, tak tam dáme gold pipu. Co vy na to? Tak máme golden pipy. Osm. Pěkný. Funguje to, funguje. A teď mě jde o to, jak to udělat, aby to třeba šlo vypínat všechno kompletně jenom jedním jediným vypínačem. To by bylo docela dobrý, co se musí nechat, ale jenom jak to teďka udělat, aby to takhle doopravdy bylo. Nevím, jak to vypadá za tím extruderem, bohužel, takže se nějak musíme dostat. Ale jak to je ve hvězdách, no. Ve skutečnosti si myslím, že zatím nic není právě. Máme tady Gravity Gun. Prčí, taky bych tady mohl mít trošičku víc místa, že? Ale hele, jsem dostal nápad, co to tady takhle udělat. Že by tady byl takový, řekněme, servisní tunel, servisní šachta. Nebo servisní, kdo ví co. A hlavně, že to servisní. To je důležitý. Dobrý, logicky by to mohlo jít. A ještě jsem dostal jeden zajímavý nápad. Jak bych to celý mohl zapnout odsud jediným leverem. Tohle, myslím, vyžaduje bohužel opačný signál než tady tohle. Ale to by se všechno dalo přenastavit, aby to fungovalo naopak. Hej, to bude cool. Tak jo, v dnešním díle děláme jenom tady tohle. V dnešním díle vyřešíme teda produkci hmoty, aby jsme měli vyřešený veškerý problémy, který do teďka máme. A bude to chvíličku trvat, ale 100% to vyřešíme. Vezmu si je všechny. Uděláme si, myslím, že budu potřebovat jednu, třeba dvě. A ten je nějaký? Ne, není. Jeden retaloj, ten je nám... Jo, přesně jeden retaloj potřebuji, jak je to dobrý. A třeba bazalt už nemám, tak to je škoda. Díky bohu, že pilku nosím většinou furt u sebe. Tak doufám, že aspoň ta teda žije. Jo, dobrý.
Bohužel veškerý moje krumpáče, ty byly v Česce s fancítemama, s těma eBraytemama. A ta bohužel lehla popelem skoro celá. Takže oci jsme přišli, bohužel pro nás. Ale nemůžeme si furt stěžovat. Marble Jacket Wire, doufám, že nám to na chvíličku vystačí na trošku aspoň toho plánování. Jde o to, že v plánu bych měl, aby to šlo všechno kontrolovat jedním vypínačem tady odsud. Což znamená, že tady tohle a to zatím bude muset být redstoneová tuba, aby to vlastně bylo schopný vyjíst redstoneový signál. Tak. S tím, že jeden je tady, další je tady. S tím, že jsem si nevzal tam ty zmetky. To bude docela bombastický, až to bude fungovat. Vlastně jeden lever zapne jak fabrikátor, tak veškerý ty zdroje koblu. Což si myslím, že v závěru bude docela hodně dobrý. Já teď jenom potřebuju zase tohle všechno ideálně. A myslím, že iron a redstone, kolik dáme redstone? Dáme takhle a 5 ironů. No, už toho trošičku zase dostáváme, což se musí nechat, že je dobrý. Tak. Mně zase dochází jídlo, to není pěkný. Ty furt mě dochází jídlo. Podíváme se na to, jestli máme nějaký ten. Hele, máme dokonce 14 rezinu. To je docela dobrý možná. Možná se to vyplácí fakt víc, za to jsem vám teda vděčný, to je dobrý trik. To je hodně dobrá věc. Iron, redstone. Děláme red alloy. A mezi tím se tam jdeme zase skočnout zpátky podívat. A zkusit s tím něco malého podělat zase. Tak, jde o to. To vlastně bude dolíhat na ně. Takhle. Svým způsobem, že to takhle, tak by tady tenhle sen ani nemusel bejt. Ach jo, sorry. Nerad tam chodím. Když nemusím. To by vlastně bylo připojení tady těhle z těch. Jo? Dobrý. A teďka to nějak dostat. Ještě, ale vlastně tady k tomu to dostaneme v pohodě. Možná to bude složitější, než jsem si původně myslel, ale. Tohle to vždycky vyřeší. Kde je ta redstoneová potvora? Nein. Tím, že jsem to rozbil rukou, jak jsem to zničil, škoda. Ne, tady je to, jak se to tady sem krostalo do prčic. Taky to divný hopsací itemy, to je fakt hrozný úplně. Tak, to vede redstoneový signál odsud, tady semka až tam k němu. A teď to vlastně potřebuji nějak. Nakonec to asi budu muset dát semka na to, odsud sem a ještě to bude vlastně semka o jedno, tady na další, semka na tady tyhle ty dva zmetky, které budou taky propojený jedním káblíkem. A když nad tím tak přemýšlím, tak ještě je možná jedna cesta. No, tohle to by šlo. Tam ten už je vlastně připojený. Tenhle je zbytečný. Sorry. Já vždycky, než abych to radši obíhal, tak nechci zdržovat. Tak, ten je teda připojený tam tím. Ten je vyřešený. Teďka tady možná asi dáme stripy, aby to náhodou nedělalo problém s těma relájema. Já si nejsem jistý, jak to funguje. Takže kdyby náhodou, tak tam pro jistotu ty stripy obětujeme. A já teda, když ještě můžu chviličku, hele, už.
Nevím, proč jsem dal send do pulverizeru. Sakra, to tady ještě je normálně na to. Bude se snad smrtit celý díl normálně. Tak. To by bylo tohle z toho, co jsem tam dát nechtěl. Tam jsem původně chtěl dát bazalt. Ten písek nevím, proč jsem vzal, nevím, teď je tady, dobrý. Já chci totiž dělat z bazaltu ty káblíky, ale zrovna už jsem je začal dělat z marblu, takže z bazaltu udělám ty stripy a covery na ty vstupy a výstupy, aby vlastně nebylo vidět to, kde jsem tam lezl a kudy jsem zase vylezl a podobně. To bude stačit, 100%, ještě si skočíme po nějaký ty marble potvory, když vlastně nepotřebuju, no. Pilka. A... Dobrý, z noci máme respekt, takže se jdeme i spat a uvidíme. Měli bychom udělat tady tohle sto. Nakonec to možná vypadá, že fakt to kvory asi uděláme už. Když už tak si počkejte na tou epizodu, kdy se možná v ní dostaneme ke kvory. A nebo mě spíš napadá něco ve stylu Tunnelbore. Mně přijde kvůli takový moc jednoduchý, když uděláme něco z frameu, tak to bude naopak víc stylový a možná toho vezmeme i víc, než kolik by toho bylo normálně, kolik by jsme to se smrtili. No, už se nám to začíná konečně nějak kreslovat. Základy, abych teďka vlastně zvýšil tady tu produkci toho, té hmoty. To je nejdůležitější věc, kterou teďka mám na programu. Aby vlastně to začal vyrábět ve velkým. Protože tady takhle strašně moc strádáme. Je snad to nevýhoda. Ale co už. Jeden lava bucket si vezmu. Jeden prázdný tam zahodím. A nahoře si vezmeme vodu. Poink. A mělo by to být dobrý. Jinak 1.47 se teď oficiálně testuje na serveru. Kdyby vás to zajímalo, sice nám to zatím docela padá, je to takový možná lagující, ale doufejme, že se nám to povede spravit. A vypadá to fakt dobře. Takže by to mohlo pak být brzo splněný a funkční. Doufejme. Takhle, takhle, takhle. Dva by mohly stačit. Sakra, s tebou házet nehodlám. Dobrý. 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 Tak a tak. Když už máme ty covery, tak jdeme trošičku zkrášlovat. A to takhle. A pak ještě tady. Takhle. Teď z druhé strany to udělat. Teď dáme dveře samozřejmě, to by vypadalo hrozně. To by fakt vypadalo třesně. Jo, dobrý, zatím to vypadá v celku solidně. A teď. Tenhle zmetek potřebuje mít redstoneový signál odpojený, aby fungoval. Tudíž, jakmile je redstoneový zapnutý, což my nastavíme úplně s přehledem. Tyhle potvory odpojíme vlastně, protože už nebudou potřeba. Teď zapojíme poslední extruder, díky kterému už se nedostaneme absolutně nikam. A jenom zadní strana, což je tahle, bude výstup. Doufám, že to mám správně, si pak půjdem podívat z opačné strany, rovnou asi hnedka. A je možné, že už by to normálně mohlo fungovat teďka, ale... Nevím, já tam furt nic nevidím. Teď si pomůžeme a trošičku to tady zvětšíme. Budu to tady trošičku muset zkrášlit, protože to vypadá fakt otřesně. Hlavně ten písek z hlínu, to je takový písek hlína design, ten fakt stojí za to.
Jo, hele, funguje to. Respektive je to spojený správně, takže by to fungovat mělo. No. No. Když se teďka na to tady dívám, tak to je fakt hrozná kabeláž tady tohle. A teď. A teď, a teď, a teď. Dobrý. Já nevím, jestli možná mi ten káblík ještě budeme potřebovat, protože ono by to hypoteticky mělo být spojený, ale není. Není to tam. Ale podle mě bude stačit tam tohle. A u tohohle nastavíme teda, aby vyžadoval. Tak, teď jsme ho zapli. Cool. A u všech musíme nastavit, aby vyžadovali prochod vysoký signál, což je jednička. A což je to, co my tomu budeme dávat. Nebo počkat, ne vlastně. Ne, kecám, kecám, kecám. Nulu. Aby když je to zaplý, aby to vlastně neběželo. Jo, dobrý. Teď už, teď takhle. Takhle to má být. A teďka jenom, co uděláme, tak je, že tenhle lever nebude dlouho už tady, ale bude asi tady. Takhle by měl vypnout úplně všechny tady ty zmetky, co tady máme. Za chvíličku by měly zhasnout logicky. Jo, vidíte. Už jsou vlastně vypnutý. Paráda. Vypnutý je i tenhle. Ještě se skočím podívat tam dozadu. A vypnutý by měl být i tenhle. Ale tohle se nevyplo jak na potvoru. A proč pak se z něj vyplo? No nic, tak tomuhle musíme nějak pomoct a vypnout to. Pomůžeme tomu, aby se nám to vypínalo. A jak jinak než... Nevím. Nevím. Teďka jsem ztracený, zase tady toho moc těch kablíků. Ale asi to udělám trošku ne moc extra pěkně, ale tady ještě, že nám zbyl jeden ten wire. Na to a semka. Logicky? Perfektní, je vypnutý. A jelikož to nejde teda udělat přes tady tenhle ten zmetek, přes tohle 100, tak ten lever možná posuneme a dáme ho třeba tady, jakože toto. Nebo tady necháme. Tenhle, ale já myslím, že bych to tady takhle mohl v pohodě nechat, s tím, že vlastně tady dám bazaltový cover. Tada, vypadá to vcelku pěkně. Tak, teďka jenom zakrejt všechny díry, které mají vidět, včetně tamté. Teď vidíme, že to na redstoneový signál je vypnutý. A teď jsme to vlastně všechno kompletně, včetně tady téhle potvory, zapnuli. Hurá. Dobrý je to. Já myslím, že to funguje. Teďka už konečně makaj úplně všechny tady tyhle sti. Dává se to tam po dvou, protože se to vlastně zaplo zároveň. A je to tak nastavený, aby to vlastně stíhalo tak akorát. Protože když bych vlastně jeden udělal, tak přijdou dva. Aha, možná to vychází úplně líp, když tam jsou akorát. To je možná dobrý. Já myslím, že možná stačí jenom tři overclockery. Cool. Takže stačí jenom tři overclockery na to, aby to fungovalo, jak má. Tohle z toho vycucává teda efektivně z toho veškerý scrap a podobně. Jde o to, že aby to asi vycucávalo efektivně úplně všechny a nepřeskakovalo se to jak chce, tak tam asi budeme muset vybírat jich víc. Tak jo, já myslím, že je to dobrý.
Když tak, nechtěme, já to tady jenom zakryju, možná vylepším a za chvíličku jsem zpátky. Je to tady. Tak, ještě chvíličku tady k tomuhle z tomu, dal jsem to teda ten timer asi na 2 vteřiny a myslím, že to funguje už úplně bezchybně. Už to vycucává všechno do mrtě. Tady to dávkuje už skrep v celku solidním rychlosti, v solidním tempu, když už běžejí 3, takže vlastně dojedou tady tyhle sty. A díky bohu na cestě už jsou zase další, aby to udrželi na chodu, pokud možno, jenom na skrepu. Já myslím, že je to dobrý. Vidíte, že to většinou nejede teda na prázdno. Takže tohle to by nám mělo zajistit to, aby jsme do pár dílů, možná příští týden, už mohli mě dost lidi, a když budu hrát ještě chvíličku mimo kameru, pokusím si zase nezlikvidovat si tady půlku základny creeperama a podobně. A já myslím, že to bude dobrý, já myslím, že to bude fakt paráda, protože už teďka tady docela produkujeme. Myslím, že tady hmota zrovna někde jela, teďka tady jezdí ty rudy. Však se ještě počkáme, to vidíte. Tady je zrovna 94, teďka zrovna chvíličku jezdíme na sucho, bohužel pro nás. To nám zežere zásoby energie zase na hodně, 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 hodně dlouho dopředu. A je tady jedna jujhmota, která by měla být vycucnutá co chvílička. No, pohní, máš tam 2 vteřinový interval, dobrý. Tak, za chvíličku by měla vyjet tady ze systému, ten ji označí tady. A putuje do Česky s fancy blokama, protože jsem si furt nebyl jistý, do které to dám. A fancy bloky mě přišly jako taková zrovna nejbližší možná varianta. A stejně jsem teďka bohužel přišel o veškerý barevný nátěry, natěrače, štětce, takže vlastně jsou úplně v háji. Co se týče hmoty, máme 42, což je paráda. Dobrý. Pěkný. Máme dalších 6 kousků iridia, takže jo, dobrý, tady máme 4, už jí máme 10, což znamená, že máme na 2 ingoty iridy. Iridium ingot, to není zrovna to, co chceme, máme iridium ory. Asi si vezmeme silk touch a budeme těžit iridium. Proto se ukazuje jako docela úspěšný biznis z kompresoru. Dostaneme iridium ingot. Z iridium ingotu my složitou cestou, nehorázně drahou, ze 4 ingotů uděláme jeden iridium plate. A my tady bohužel iridium plateu potřebujeme 8, což je bohužel pro nás. Což bylo docela dlouho, jinak. Ještě tak za chvilku jsou zpátky. Už máme zase 30 minut, 33 respektive. 1, 2, 3, 4. A ještě předtím, než skončíme, tak spravím tady to, co jsem tak zničil. Sice nechtěně, ale zničil. Vůbec to není pěkný, ale nevím, třeba tady takhle to dám. No, mě to vypadá líp, pak zase při další Creeper s mi to znova odbouchne, takže to fakt pěkný není. To je jedno. Tohle tady můžu hodit. Tohle taky. A tohle to jde semka. Elektrum zatím ne, to si nechám, to pak hodím do tého krafťáku. Shining God, Overclocker. A když tohle máme rovnou písek, nevím, kde ho furt beru. Shining goty s pískem, uděláme si nějaký ty potvoráky. Zajímavý. Z mě neznámého důvodu to exlo hnedka na začátku. Ono to vlastně potřebuje bohužel pro nás 2. To je blbý, ale to je jedno. Tak, a co chceme mít rychlejší? Já myslím, že rubberu máme zase dost. Macerátor, přidáme mu jeden, ale kompresor bychom chtěli zrychlit 100%, takže tady dáme další 2. Hele, carbon platy. Dobrý, to by nám mohlo urychlit v budoucnu zase něco.
Ještě, že jsem je nedal tady už semka, jinak bychom je měli v háji. To nebylo pěkný. Tak jo, já myslím, že to je ode mě všechno pro tuhle epizodu, znáte to. Hejte Minecraft, mějte se fajn a prostě a jednoduše. Čau. Už máme? Asi dva.